Dášra a dneska se jdeme zahrát společně Bed Wars. Moje jméno je Macko Piráťák. Ano, můžete to vidět na mojí čapce. Heč, jakože nosil bych ji takhle, aby se to krásně viděli, ale potom vypadám jak největší debil. A už jen s tou páskou přes okolo vypadám jak debil, takže... Sakra, vidíte moje oholené vlasy. Ale jak jsem říkal, jdeme se zahrát nějaké ty hry a jdeme se zahrát Bed Wars. Jo. Jak můžete vidět, Macko Piráťáčko se odhodlal jít zahrát si Bed Wars na Hypixel, protože si říkám, na Gome už to není takové úžasné a pro pana Piráťáka tam nemají místo, takže jsem si řekl, že si zahrajeme tady a bude hezky pirátit společně, jo? Dobře, jdeme na to, chlapci, všichni jste mrtví. Tak jo, jsme tady konečně a už teď jdeme všechny rovnou zabít. Takže já si myslím, že tady rovnou začneme s tím, že si koupíme nějaké ty bloky a půjdeme tam rovnou k tomu krásnému diamantovému bloku, který je tamto, nachází se tam, přesně tak. Je tam tak nádherně položený, že ho prostě sebereme, krásně úplně. Sebereme ho a prostě potom pojďme zabít další. Takže my jsme na bílém týmu, protože máme bílou vl... Ježiš Kristi, to vydá strašně divně. Neptejte se mě, proč mám na hlavě lepku, možná to bude tím, že jsem ji získal jako kořist, když jsem vykrádal nějakou hrobku na krásném ostrově odlehlem. Ach jo, vidíte to? To moje stáří už prostě nefunguje tak, jak má. Vidíte, moje oko nejde pořádně, vidíte, kvůli tomu, že prostě moje brýle jsou tak černý, že to nejde. Nebo to možná bude tím, že tamto oko už ani nemám. Je taky možnost, každopádně nebudeme prostě skákat nějakým jako závěrům, jo? Prostě si to necháme radši jako teorii. A pojďme si koupit další bloky, protože prostě potřebujeme to tady prostě vyhrát, potřebujeme všem ukázat, že my jsme sakra piráti, motherfucker pirát, jo? Motherfucker pirát, ale chlapče, co si myslíš, toto je naše územíčko, toto je naše, a ty si utíkáš, ty si myslíš, že, co to, ty si myslíš, že mi utečeš, a spadni, a vidíte to, spadlo, tak jo, jdeme si za ním, nebudu zničit postel, chlapcovi, postel, ryb, počkat, postel je tu, ne, ne, žádný piráty nezabiješ, ne, piráti ne. Ne? Asi si nerozuměl výrazu pirát, motherfucker, což znamená, že umřeš, kámo. Kud nepotřebujeme 20 ironů? Na to nemáme a on se určitě už blíží a chce nás zabít. Ne, naše kocápka zůstane hezky na vodě, než nás potopíš, chlapče. Vůbec, nesnaž se. Dobře, jdeme si pro těba. Jdeme si pro tebe. Jaké tam dřevka tam stavíš? No to určitě. Ha, zemrý. No, to si nečekal. Tak jo, jdeme tu a zničíme mu to. Hopiky. A tak to prčíc tu postel máš kde, akože, prosím tě. A tu je. Bezbohe. Ožiš Maria! Ale ne. On skočí k nám, on nám jde zabít postel, to ne. Hop. Zomrý. Zomřel nádherně. Dobře, takže zabili jsme jednoho nepěkného pána, který nám chtěl zničit naši kocápku, ale to se nestane. Vidíte to? Teďka už každý pozná, co to znamená být pirát. Motherfucker pirát! Jdeme hezký do prostředka, tam máme takové krásné věci jako emeraldy. Víte, prostě každý pirát potřebuje mít nějaký hezký náhrdelník nebo prostě nějaký ozdoby na sankerku a místo tohle té hnusné černé pásky mít něco hezčího. Tak jsem si řekl, že si vyberu prostě krásné emeraldy a ty se mimochodem nacházejí takhle ve prostředku, takže si pro ně jako, že rychle jdem, lebo by mě o ně mohl někdo připravit. A to bych zrovna jakože nechtěl. Nechtěl bych si teda. Ožuš Maria, co to tady vidím? A sakra, on má lepší mečando jak já. Ošit! Chlapci, tak to asi nezískáme naše emeraldy, když nás budou takhle všichni dávat na prdel. Utíkajme, hopiky, a jdeme zpátky k nám, tamhle, chlapec za náma už nejde, dobře. Tak to jsme asi přežili, ale vidím, že to tady je docela jako nepěkný tady ekosystém, chlapci na mě útočí, takže asi budou muset si připomenout, co je pirát motherfucker. Takže jdeme na to. Pirát motherfucker je to tam, chlapci. Jdeme si pro... tam tým pěm, tam je lá. Už toho, jak krásně mluvím, se zakoktávám, takže... To nevypadá moc dobře, lidi. To nevypadá moc dobře, tak jo. Budeme stavíme čálek, aby na nás nemohl vyzrát ani ten jediný blbeček, co nás tam chtěl zabít furt. Třeba 8 korun. Chlapci, myslíte si, že já jsem jako nějaký extra bohatý pirát, boha mojho? Jako, to bych vám něco ukázal, ale prostě nemám žádné goldy, takže bohužel nemůžeme si koupit ty nejlepší věci, takže si budeme muset vystačit s tímhle tím, Ježíš Maria, kamenem, no fujky. Ach bože, to jsem asi fakt chudej pirát, ty vogo. Že se mi chce být chudej pirát, že jsem se radši nezabil, jo. Ach jo, nevadí, jdeme si pro tam ty ostatní emeraldy, protože to je náš poslání. Ano, náš poslání, dobře. Je vidět, že moje stáří se na mě už podepsalo, protože žvatlám velké nesmysly. Ale to nikomu nevadí, přece. Přece každý musí respektovat staré, ne? Respektuje staré? Oh, shit, tam je žlutý.
On nám sebral emerald! Chlapče, tak to posral, ten je náš emerald. Já si idem pre teba, ty zomreš jako verliba. Kterou jsem, co to bylo? A zomrel jak verliba, chlapci, vidíte to? Všichni víme, jak zomírá verliba. Musíte do ní trefit takým velikánským. Final kill? Plus 8. Osm emeraldů jsem dostal, no vidíte to, takhle se zabíjejí verliby. Prostě je zabijete a dostanete z nich úplně všechno, co můžete. Protože tak to prostě chodí. Dobře, takže my se asi pustíme k nám domů, protože máme 8 emeraldů. A tu někde by měla být cestička, tu je moje cestička, na ní skočíme, bezpečně, hop, hop, žijeme a jdeme si koupit krásný meč. Už si myslím, že tady je u nás nějaký nezbedník a to je tenhle ten kamarád. Tak ten tady a klidně je? Ostatní tady nechceme. Tak jo, vezmeme si bum, 4 emeraldy, bum, máme to, co potřebujeme na tohoto, 12 goldů. Dobře, myslíš si, že jsem furt nějaký miliardář jako? Ne? Že mám hezký diamantový meč, ještě neznamená, že jsem miliardář, chlapci a děvčata, ako? Dobře, chápete to? Potřebujete taky miliardy? Musíte si tam stáhnout nějaký takový ten check project, víte? A začnu mluvit, neuvěříte, co se stalo? Vážně, 285 miliard korun za jeden měsíc. Myslel jsem si, že klameš, ale vážně, funguje to. Vážně lidi, když sledujete seriály na své kocápce, nic vás nepotěší víc než na ty debilní reklamy. Vážně, věřte mi. Tak jo, máme tady krásný šartné si na nase meči, který jsme si zrovna koupili, vidíte to? Krása, ekonomie, ekonomika. A teďka, teď potřebujeme vydat tamhle tomu chlápkovi nebo k někomu, koho jen tak hezky připravíme o jeho kocápku. Takže, co bych si na ní mohl vzít? A určitě bloky. A co bych si mohl vzít těch 8 emeraldů? Ukaž to. O, toto. A jsme se... Nejsme celý diamantový, dobře. Celý diamantový nejsme, ale máme kalhotky a bodky, takže to je asi to nejdůležitější, protože přece jenom do jaké části těla, nebo do jaké části brnění se vykadíte, když se leknete? No, přece do kalhot. Do helmy to nebude teda, pokud nemáte helmu někde jinde, než byste ji měli mít a to asi nemáte, ale dobře, dobře. Tak jo, jdeme si pro tohohle chlápka, který si myslí, že nás jim tak jako dostane, což je docela jako špatný, protože nás nedostane ani omylem. Spíš my dostaneme, ok, aha, my jsme ho už dostali, on je mrtev. Oh, dobře, jsme na plánu, vezmeme si jeho věci a utíkáme dál, protože zabijeme ostatní. Oni si myslí, že mě jako jen tak převezou, ale ne, chlapci, ani omylem, ani trošku, neskoušajte to. Tak jo, my si skočíme semka a jdeme k tomu červenému, jelikož červený ještě žije a ještě žije šedý a to já nejsem, takže jdeme po červeném, protože červený vypadá, že nás bude ještě dlouho otravovat a my nechceme, aby nás někdo ještě dlouho otravoval. Takže jdeme si pro to počkat. Ne, červené tu. Dobře, skáčeme tu dole. Hopiky, hopiky, bum. A jdeme si pro něho, chlapce, jedno. Oh, chorně. Oni se tam mlátí. Chlapče, ty jsi mrtvý, chlapče. Mrtvý seša. Dobře. Já jsem si myslel teda, že to bude mnohem horší, ale jak to vypadá, oni mi to dělají fakt jako jednoduché, chlapci. Tak, s bohem, ahojky. A tamhle si jde, kamarád můj. Ujujujuj. Tak pojď. Ha? No? Co si robíš? Nic neudláš. Koukaj, jak ještě po to plní cestičku. Bysinka bezpečně přišel a chcípni. Chcípni, říkám. Ježišmarja, chcípni, říkám. Vidíš, takhle se to má dělat. Dobře, utíkáme rychle, než se spawne zpět, trvá to 5 sekund, takže za těch 5 sekund by nás ten bastard mohl zase zabít, ale to my mu nedovolíme. My se říkáme, oh shit, už jsem kde? Dobře, to jsem ani nečekal, že se stane. Takže jsme ho nějakým způsobem zabili a teraz. Hopiky, bum. Dobře, to bylo docela jako lehké na to, že jsem pirát bez nějakého mění. Ale nevadí, napíšeme GG, protože přece jen pirát mocku nauč. Noj. Každopádně, já doufám, že se vám dnešní piráti videjko líbilo, protože pokud ano, tak určitě nechte like, nahoďte jich tam tak 20 000 miliard, protože přece jenom jsem chudej pirát, takže vás moc prosím. Každopádně děkuju moc, co jste se podíval na tohoto dnešní videjko. Určitě se mějte hezky a já se s vámi loučím, takže ahoj. A nezapomeňte. Motherfucker, pirát!